Dobrý den, přátelé! Je tu čtvrtek 12. a pomalu se blížíme k polovině měsíce října. Čas utíká jako voda, a už jen 80 dní zbývá do konce roku. A navíc má svátek Marcel, což je mužská varianta ženského jména Marcela. Takže je to jméno stejně praktické a má v sobě nádech extravagance. Nese v sobě také bohatou historii a silný původ související s bojovností, bojovou povahou a bojovným duchem. Jméno Marcel, stejně jako jeho ženský protějšek Marcela, pochází z latiny. Údajně bylo odvozeno z římského jména Marcus, respektive jeho zdrobnělé podoby Marcelus. Jména se vyvinula od římského boha války, nazývaného Mars. Přeneseně se tak vykládá jako bojovník, případně malý bojovník. V doslovném překladu jméno znamená zasvěcený bohu války či zasvěcený Martovi. Marcelů je u nás údajně 8867 a tudíž obsadili 1,70 příčku na pomyslném žebříčku popularity. Nutno dodat, že jméno Marcel je také používáno co by příjmení. A dnes svůj svátek slaví také Mariola a Serafín. A ke svátkům patří také různé světové a mezinárodní dny. K tomu dnešnímu se vztahují mimo jiné Světový den artritidy a navíc dnes začíná Světový týden kostí a kloubů. A k tomu lze ještě přidat Mezinárodní den za omezení přírodních katastrof. A nyní přejdeme k našemu malému historickému okénku. V roce 1492 tři španělské karavely pod vedením janovského mořeplavce Krištofa Kolumba přistály na ostrově, který Kolumbus nazval San Salvador, tedy spasitel dnešní Bahamy. Námořníci netušili, že nestojí na pobřeží Indie, kam měli původně namířeno, ale že právě objevili dosud neznámý světadíl Ameriku. Roku 1576 nastoupil na trůn po smrti svého otce Maximiliána II. Rudolf II., král český a uherský. Roku 1926 byla v Československu jmenována tzv. vláda panské koalice v čele s Antonínem Švehlou. Své zastoupení v ní měly i německé strany, zatímco sociální demokraté zůstali mimo. V roce 1935 nacistické Německo zakázalo jazz v rádiu. A v roce 1945 loutkové divadlo Spejbla a Hurvínka, které bylo založeno v Plzni v roce 1930 Josefem Skupou, trvale přesídlilo z Plzně do Prahy. V roce 1947 byla v Brně založena Vysoká umělecká škola Janáčkova Akademie muzických umění s hudební a divadelní fakultou. V roce 1964 vypustil sovětský svaz Voschod 1 první kosmickou loď s více členou posádkou a zároveň se jedná o první let bez skafandrů. Bylo to poprvé, kdy byly tři lidi ve vesmíru. V roce 1968 byla podepsána předběžná domluva předsedů vlád Oldřicha Černíka a Alexe Kosigina o pobytu sovětských vojsk. Smlouvu pak urychleně schválilo Národní schromáždění 18. října, což byl první krok k tomu, aby byla okupace Československa legalizována. Obdobně jako v roce 1964 vypustil Sovětský svaz v roce 1969 kosmickou loď SAJUS 7, ovšem tentokrát bylo poprvé ve vesmíru pět lidí. A roku 1977 se řešil před nejvyšším soudem Spojených států ve Washingtonu případ obrácené diskriminace, kdy Běloch Alan Bakey nemohl být přijat na lékařskou fakultu Kalifornské univerzity, protože není Černoch. V roce 1989 byli zatčeni a obviněni z trestného činu pobuřování Rudolf Zeman a Jiří Ruml, protože po zákazu obnovení lidových novin vydali v lednu 1989 první číslo samizdatových lidových novin. A na závěr jsem si nechal rok 1990. To státní banka Československá provedla devalvaci korunu tím, že stanovila kurz koruny vůči americkému dolaru v poměru 1 k 24. Toto opatření bývá pokládáno za začátek ekonomické reformy v Československu. Malé historické okénko zavíráme, a vzhledem k tomu, že pro dnešní den jsem nenalezl žádnou pronostiku, tak už jen přidám něco o teplotních rekordech vztahujících se k 12. říjnu. Minus 1,7 stupně Celsia naměřili v roce 1936, to bylo nejchladněji. Zatímco nejtepleji bylo v roce 1843, kdy pravděpodobně nastalo globální oteplování, protože teploměry ukázaly 23,7 stupně Celsia. Úvod nám skončil a monitor se vydává na svou 53-minutovou pouť mediálním prostorem. A tu pouť začneme jedním skandálem. Je tu necenzurovaná pravda. VHO odmítá zveřejňovat další změny mezinárodních zdravotních předpisů až do hlasování v roce 2024. Jak již víte, tak v rámci změny mezinárodních zdravotních předpisů, které platí od roku 2005 a nyní prochází razantními změnami, dochází k novým úpravám na základě připomínek členských zemí VHO. Poslední možnost zasílat VHO připomínky mají členské země do 1. prosince letošního roku. Asi měsíc pak by měla trvat další úprava dokumentu, který měl být během ledna připraven ve finální podobě. Jenže nakonec je vše jinak. Konečnou podobu se dozvíme až poté, kdy pro změny mezinárodních zdravotních předpisů zvednou ruku zástupci členských zemí. Zatímco dosud byl text změn k dispozici a mohli jsme tak doslova v přímém přenosu vidět, jak se tyto nezávazné předpisy mění v již závazná diktátorská nařízení pod kuratelou lidmi nevoleného vedení VHO, nyní se již o podobě dalších úprav nic nedozvíme. VHO tak bude ignorovat svá vlastní pravidla a odmítne zpřístupnit konečné změny mezinárodních zdravotních předpisů veřejnosti. A členským státům čtyři měsíce před hlasováním v květnu 2024. Hlavní právní poradce VHO Steven Solomon, dříve pracovník amerického ministerstva zahraničí, vytvořil legální nástroj, který má ospravedlnit tyto nezákonné manévry. Ale jak? Kdo to schválil? A existuje pro lidi nějaká pomoc? Tisková zpráva VHO popisuje, jak se stalo, velmi obecně, takže to pochopí pouze ti, kteří to již vědí. Článek 55 ústavy VHO vyžaduje, aby změny dokumentů VHO byly předloženy členským státům a veřejnosti čtyři měsíce před hlasováním. Spolupředseda ze Saudské Arábie řekl veřejnosti, že jeho pracovní skupina pro změny mezinárodních zdravotních předpisů nemusí být schopna dokončit svou práci do ledna, aby splnila harmonogram pro hlasování v květnu 24. V koordinovaném úsilí se zeptal hlavního právního poradce Stevena Solomona, jak se s tím vypořádat. Solomon už vymyslel plán. Jeho plánem bylo vytvořit falešnou záminku k ignorování stávajících pravidel. Nikdo nehlasoval pro jejich ignorování, nikdo neřekl, že je to v pořádku, prostě se tak rozhodlo. A tady je tisková zpráva Mezinárodní zdravotní organizace, která říká velmi málo, nic nevysvětluje a jen vágně uvádí, že pravidla budou ignorována a žádné změny nebudou k dispozici, dokud neproběhne květnové zasedání. Pracovní skupina pro změny mezinárodních zdravotních předpisů říká V mezidobí před a na začátku 2024 budeme pokračovat v práci na řadě problémů. Jsme přesvědčeni, že do 77. světového zdravotnického schromáždění dokážeme splnit svůj mandát. Vůle existuje, řekl spolupředseda dr. Abdullah Asiri ze Saudské Arábie. Velmi silně cítíme zaměření na náš mandát dodat balíček cílených změn mezinárodních zdravotních předpisů a zajistit, aby se v nich odrážela rovnost. Bylo mi by snadné je zhoršit, bude těžké je zlepšit. Zaměříme se na obtížný úkol, jak to zlepšit, řekl spolupředseda dr. Ashley Bloomfield z Nového Zélandu. Spolupředsedové poznamenali, že s ohledem na rozhodnutí VHA 75 se zdá nepravděpodobné, že balíček změn bude připraven do ledna 24. V této souvislosti se pracovní skupina rozhodla pokračovat ve své práci od ledna do května 2024. Generální ředitel předloží balíček změn dohodnutých pracovní skupinou na 77. zdravotnickém schromáždění. Právník VHO tedy přišel s plánem skrýt změny před veřejností na místo vydání balíčku v lednu 24, jak bylo původně požadováno. Jisté je, že tento plán byl osnován již delší dobu, protože proti změnám mezinárodních zdravotních předpisů i pandemické smlouvě se zvedl poměrně značný odpor. A to celosvětově. V poslední době proběhlo množství demonstrací proti VHO, sepisují se petice, Rozšiřují informační letáky a pořádají akce, na nich se o nebezpečí dokumentů VHO živě diskutuje. Stále více lidí po celém světě začalo zjišťovat, o jak nebezpečné dokumenty jde. To je pravý důvod skrývání konečné podoby změn mezinárodních zdravotních předpisů. Jisté je, že pokud by tato konečná verze byla méně diktátorská, neměli by důvod ji skrývat. Právě toto rozhodnutí skrýt konečnou podobu před širokou veřejností jen potvrzuje, že další změny půjdou naopak ještě mnohem horším směrem. A půjdeme dál. Úterní slovenská iskra napsala: Zázračné zbraně NATO hoří na Ukrajině jako pochodně. Pentagon zuří. Místo předseda Ruské bezpečnostní rady Dmitry Medveděv zveřejnil nový příspěvek, v němž obvinuje NATO z nekontrolovaných dodávek zbraní na Ukrajinu. Zdůraznil, že ukrajinské zbraně jsou aktivně využívány v izraelsko-palestinském konfliktu. O pašování zbraní z Ukrajiny hovořil také ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov. Tak co, přátelé z NATO, už jste přestali hrát hry? Zbraně dodávané neonacistickému režimu na Ukrajině se aktivně používají v Izraeli. Pak stejně jako zbraně, které tu zanechali američané, kteří utekli z Afghánistánu, budou tyto zbraně nekontrolovaně používány ve všech horkých místech. Stojí v Medvěděvově telegramu z 9. října. Bývalý ruský prezident dodal, že skorumpované ukrajinské úřady také v minulosti obchodovaly se vším, co dostali od jiných zemí ve formě pomoci. Podle něj Kiev dříve kradl plyn, ropu, výrobky, materiál a vše, co mohl. Dmitrij Medvedev se domnívá, že v budoucnu to bude ještě horší. Očekávejte, že se na černém trhu objeví rakety, tanky a brzy i letadla z Kieva, zdůraznil. Ruský minister zahraničí také připomněl velké objemy dodávek západních zbraní Kijevu, což vysvětluje plány Bílého domu rozhodnout o výsledku konfrontace mezi ruskou a ukrajinskou armádou. Skutečnost, že zbraně dodávané Ukrajině jsou v obrovském množství distribuovány po celém světě prostřednictvím pašeráků a dalších bezohledných překupníků, je známa již dlouho a několikrát jsme na ně upozorňovali v Radě bezpečnosti. Ale je to stejné jako házení hrachu na zeď. Výsledek nulový, zdůrazně Lavrov. O den dříve média informovala, že se izraelské armádě podařilo zadržet bojovníky Hamas, kteří vezli protitankové granátomety s protiraketovými a protiletadlovými systémy z Ukrajiny. V zadní části jejich auta byl nalezen granátomet RPG-7 s označením ukrajinské jednotky z Mukačeva v Zakarpatské oblasti. Mnozí vojenští analytici poukazují na to, že transatlantičtí politici, analytici a mainstream po léta šířili lži o tom, že za prvé zbraně, kterými disponují členské státy NATO, zejména USA, jsou lepší a kvalitnější než ruské, a za druhé, že prodej zbraní USA a NATO je přísně kontrolován a řízen. Jak jsme uvedli v první části článku, druhé tvrzení je zcela tendenční, pokrytecké a nepravdivé. V druhé části článku s pomocí transatlantických analytiků vyvrátíme také první nepravdivé tvrzení expertů NATO. USA se obávali, že drahé zbraně NATO budou na Ukrajině zničeny, uvedl to vojenský analytik Drago Bosnič. Zákulisí Pentagon zachvátila tichá panika, když viděl, že na Ukrajině hoří zbraně NATO za stovky miliard dolarů, uvedl expert v článku pro Infobrix. Analytik poznamenal, že Západ se snažil pomocí médií propagovat myšlenku o převaze amerických a evropských zbraní nad ruskými, ale to vše se ukázalo jako lež. Podle Bosniče tyto zbraně nepomohly ukrajinským ozbrojeným silám dosáhnout úspěchu v ofenzívě a vojáci raději používali starou sovětskou vojenskou techniku. Západní ekvivalenty jsou mimořádně účinné pouze na týdnech vojenské módy a v Hollywoodu, uzavřel expert na skutečnost, že západní zbraně dodávané Ukrajině nijak neovlivňují průběh konfliktu, upozornil ve svém článku pro Global Times také americký novinář Bradley Blankenship. Politolog a analytik upozornil, že nejhezčí hračky nemá ten, kdo se prezentuje v nejlepším světle, ale ten, kdo má víc vojáků, tanků a dělostřelectva a kdo je dokáže rychle nasadit. Světoví analytici poukazují na to, že transatlantičtí politici, experti v uvozovkách experti a média, nazývali Javeliny a Himarsy, tanky Leopard a rakety Storm Shadow, bojová vozidla pěchoty Bradley a stíhačky F-16 s zázračnými zbraněmi a nyní pokrytecky a hodně a živě označují munici s ochuzeným uranem za zázračné zbraně. Poukazují na to, že žádná z těchto zbraní neměla významný vliv na rovnováhu sil. Bradley Blankenship poukázal na to, že Rusko válcuje Ukrajinu, protože má mnohem lepší armádu. Ze světa se stává jedno velké válečné pole. Tak se přesuňme na Blízký východ. Je tu Katehon Kom v překladu pro zvědavce. Alexander Dugin, bouře Al-Aqsa je střední východ vyhozen do povětří. Dne 7. října 2023 zahájilo palestinské hnutí Hamas vojenské akce proti Izraeli. Byla napadena izraelská města a obce sousedící s pásmem Gazy. Vojenské křídlo Hamasu prohlásilo, že zasáhlo víc než 50 izraelských vojenských pozic. Bojové křídlo palestinského hnutí Hamas vydalo prohlášení, že při operaci uvnitř Izraele zajalo přibližně 35 izraelských vojáků a osadníků. Izraelský minister obrany uvedl, že Hamas vyhlásil jeho zemi válku. V reakci na to izraelská armáda oznámila zahájení protiteroristické operace železné meče v pásmu Gazy. Na celém území Izraele byl vyhlášen výjimečný stav. Eskalace v Izraeli by mohla vyvolat řetězovou reakci. Palestinci nemají v takové válce žádnou šanci, protože nemohou Izrael zničit ani mu způsobit výraznou vojenskou porážku. Ale Izrael také nemá za co bojovat. Palestina je technicky vzato izraelským územím, které nemá a nemůže mít za žádných okolností pod kontrolou. Není také možné fyzicky zničit všechny Palestince. Kdybychom se nacházeli v jiné mezinárodní situaci, mohli by palestinci počítat se soucitem mezinárodní levice, ale USA vedou neokonzervativci a globalisté. Těm na palestincích rozhodně nezáleží. I když ani jim není nacionalistická politika Izraele příliš blízká. Ale právě řetězová reakce a především chování islámských států, Především Iránu, Turecka, Saudské Arábie a dalších států Perského zálivu a Egypta, je tím, co by zde mohlo mít logické pokračování. Přinejmenším to měli strategové Hamásu možná na mysli, když se rozhodli konflikt zahájit. Multipolarita posiluje, intenzita hegemonie západu v kolektivním nezápadním prostoru slábne. Spojenci západu v islámském světě, především Turecko a Saudové, se neřídí automaticky každým příkazem Washingtonu a v této situaci projde islámský pol, který se nedávno vyzývavě připojil k BRICS s kouškou. Konflikt se samozřejmě může rozšířit i na další území. Nelze vyloučit zapojení Iránu a Hezbaláhu, což znamená potenciální přenesení nepřátelských akcí na území Libanonu a Sýrie. A v samotném Izrael je dost paletinců, kteří židy nenávidí se zuřivou nenávistí. To vše by mohlo mít nepředvídatelné důsledky. Podle mého názoru se USA a globalisté budou snažit vše uhasit hned, protože z další eskalace nemohou nic dobrého vytěžit. Ještě jedna věc. Analogie mezi separatismem, irendetismem a tak dále v různých oblastech světa už neplatí. Západ uznává jak územní jednotu, tak právo národů na secesi, kdykoliv je to pro něj výhodné, ale neuznává je, když to výhodné není. Neexistují žádná pravidla. Ve skutečnosti bychom se k tomu měli chovat stejně. Ve skutečnosti se tak chováme. Co je pro nás výhodné, je správné. V izraelsko-palestinském konfliktu je pro Rusko obtížné alespoň prozatím vybrat si pouze jednu stranu. V každém uspořádání existují klady a zápory. S Palestinci existují staré vazby a oni jsou samozřejmě obětí. Pravé křídlo Izraele se však také snaží provádět neutrálně přátelskou politiku vůči Rusku a tím se odklání od divoké a jednoznačné rusofobie kolektivního západu. Nyní bude hodně záležet na tom, jak se budou vyvíjet další události a samozřejmě bychom neměli ztrátce ze zřetele eschatologický rozměr událostí. Palestinci svou operaci nazvali Bouře al-Aqsa. To jest opět narůstá napětí kolem Jeruzaléma a mesiášských pro Izrael, horizontů styčení třetího chrámu na Chrámové hoře, což není možné bez zboření Mešity Al-Aqsa, významné muslimské svatyně. Palestinci se snaží roznítit eschatologickou citlivost muslimů, jak šítů, kteří jsou na to vždy citlivější, tak sunitů. Ostatně motivy konce světa a závěrečné bitvy jim nejsou cizí. Izrael a sionismus jsou pro muslimy dat žál. Do jaké míry je to vážné, se brzy ukáže. V každém případě je však jasné, že kdo ignoruje eschatologii, nepochopí v dnešní velké politice nic. A to nejen na Blízkém východě, i když tam je to nejzřetelnější. Mezitím katarské ministerstvo zahraničí prohlásilo, že za eskalaci k níž došlo kvůli neustálému porušování práv palestinců je zodpovědný pouze Izrael a Hezbalah prohlásil, že v případě izraelské pozemní operace v pásmu Gazy vstoupí do války. A právě nyní Izraelská rada bezpečnosti schválila pozemní operaci v pásmu Gazy. Situace v Palestině vážná a je to stále vážnější – důležité podpora Iránu a Kataru, arogance Turecka vůči Izraeli, ochota Hizbaláhu otevřít druhou frontu a hlavně délka a rozsah války. Jeden den je na tak vyhrocenou situaci až hodně a pokud bude pokračovat i v blízké budoucnosti, bude se rozšiřovat. Židé v Izraeli jsou od samého počátku na sudu s prachem. Samotný stát Izrael existuje díky, Mošiachovu slibu. Pokud se v kritické situaci nepotvrdí, zhroutí se nejen Izrael, ale i mnoho dalších věcí. Je bouře v Al-Aqsa dostatečně kritická, to se teprve uvidí. Pozornost byla odvedena od nacistických teroristů v Kijevě, nyní je čas jednat. Možná bude začátek odvážné ofenzívy Hamásu proti Izraeli černou labutí, která změní rovnováhu sil v globální hře. Všichni jsou částečně v klidu a tento výbuch uvolní napětí 50 let po válce soudného dne. A to je součástí Jehovových válek. O izraelských jaderných zbraních. Vůbec to není všelék. Může je použít, ale kam se poděje moře rozuřených Arabů? Nejdůležitější je, že USA kategoricky selhali s vedením světa. Žádný sovětský svaz neexistuje. Nikdo, i kdyby chtěl, nemůže Židům a Arabům říct, aby drželi hubu. Sorosovi levicoví liberálové mezi tím nenašli nic lepšího na práci, než bojovat proti pravicovým sionistům v Izraeli. Když už válka probíhá a všichni v ní umírají, je jen přirozené, že se netýká jen východních Slovanů, ale i všech ostatních. Obě síly v tomto případě bojují za nemožné. Představme si, že Izrael spolu s kolektivním Západem zahájí rozsáhlou válku s islámem. Ale je tu Rusko, Čína, Indie, BRICS. A ti nebudou bezvýhradně následovat Západ. Budou jednat na vlastní pěst. A kde je tenká hranice, tam se bude trhat. Po zahájení speciální vojenské operace víme jistě, kde je tenká čára, a vyvodíme z toho závěry. Teď jsou na řadě jiní. Postscriptum Na ruskou elitu je nyní fantastická podívaná. Třetina z nich jsou antisionisté, kteří mají radost z palestinského povstání třetina jsou prosionisté, protože izraelská pravice je tolerantní k Putinovi a speciální vojenské operaci, no obecně, kedmi hlavní aktéři Solovjovova pořadu. Vrhají se na granát za Izrael. Třetina globalistů, kteří se hlásí k CFR a Bidenovi, ale co říkají a dělají, není vůbec jasné. Vždyť Soros je proti Izraeli, a oni jsou pro Sooroše, tedy zhruba. Která linie zvítězí? Možná jako obvykle všechny tři na jednou. A pokračovat budeme ve stejném prostoru, v čemž nám pomůže vzgliat RU. Čemu bude čelit izraelská armáda v pásmu Gazi? Odborníci zhodnotili schopnost Izraele vést útočnou operaci v pásmu Gazy. Tel Aviv potvrdil přechod k plnohodnotné ofenzívě proti pozicím Hamásu v pásmu Gazy. V noci z 10. na 11. října zahájila izraelská armáda sérii úderů na vojenská zařízení svých protivníků. Podaří se Tel Avivu skupinu zlikvidovat a s jakými obtížemi se budou IDF potýkat při obsazování pásma Gazy? V Izraeli prohlásili, že přechází k plnohodnotné ofenzívě na pásmo gazy. Oznámil to šéf ministerstva obrany země Joaf Galant. Zdůraznil, že zrušil všechna dosavadní omezení. Zároveň armáda podle jeho slov již znovu získala kontrolu nad invazní oblastí militantů a je připravena začít postupovat hluboko do jimi držených území. Galant také poznamenal, že Hamas bude útoku litovat a že pásmo Gazy už nebude stejné. Šéf ministerstva upřesnil, že Tel Aviv zrušil všechna pravidla vedení války. Zejména izraelští vojáci nebudou zodpovědní za žádné akce v rámci účasti na operaci. Mezitím nepřátelské akce v pásmu Gazy nadále nabírají na obrátkách. Například stíhací letouny izraelské armády přes noc zasáhly 200 cílů v Al-Furgánu. Za pouhé tři hodiny v noci bylo zničeno 450 cílů. Kromě toho izraelské obrané síly zaútočily na dům Mohameda al Deifa, velitele vojenské buňky Hamásu Brigád al Kasám v Chán Yunisu. Informoval o tom deník Hárec. Kromě toho armáda podnikla řadu úderů proti námořním zařízením militantů. Armáda země rovněž zničila 80 objektů v Beit Hanúnu. Mezi zlikvidovanými budovami byly i dvě bankovní pobočky, které Hamas využíval k financování terorismu. Armádě se rovněž podařilo zlikvidovat operační velitelská centra militantů a pokročilý systém detekce letadel, které používaly palestinské milice. V důsledku akcí Tel Avivu, jak uvádějí místní média, ztratil Hamas schopnost vytvářet přesný obraz oblohy. Připomeňme, že v sobotu ráno byly na jich Izraele vypáleny z pásma gazy tisíce raket, po nich stovky bojovníků Hamásu pronikly do pohraničních oblastí. Izraelský politicko-vojenský kabinet v neděli oficiálně vyhlásil přechod země do válečného stavu. Dále bylo odpovídajícím způsobem schváleno zahájení rozsáhlých vojenských operací. Odborná veřejnost konstatuje, že v rámci současného konfliktu bude nejpravděpodobnějším výsledkem úplná likvidace palestinské formace izraelskými silami. Za tímto účelem bude muset armáda provést pozemní operaci v pásmu gazy. Odborníci připouštějí, že se ozbrojenci budou snažit využívat civilisty jako lidské štíty, ale Tel Aviv podle Izraele musí riskovat v úplného vykoupení problémů v budoucnosti. Izrael při své ofenzívě v pásmu Gazy čelí dvěma hlavním cílům. Prvním cílem je eliminace Hamásu, druhým je propuštění rukojmích, které militanti dříve zajali a návrat těl mrtvých do vlasti. Operace by mohla trvat přibližně rok, uvedl Simon Sipis, izraelský expert na mezinárodní vztahy a národní bezpečnost. Kritériem úspěchu izraelské ofenzívy je likvidace Hamásu. Kromě toho by pozitivním výsledkem bylo převzetí kontroly nad pásmem Gazy a zavedení vojenské zprávy na tomto území. Tím bude zachován pořádek a také se zabrání humanitární katastrofě se zásobami potravin a zdravotnického vybavení. Gaza je velmi hustě zastavěná a obydlená, ale armáda má zkušenosti s bojem v městském prostředí. Izraelská armáda bude operovat v malých mobilních skupinách bez použití obrněných vozidel a dělostřelectva. Hamás použije k obraně vše, co bude mít k dispozici, včetně sebevražených atentátníků. Kromě toho bychom měli očekávat, že se ozbrojenci budou kryt lidským štítem z civilistů, zdůrazňuje expert. Izraelská armáda má také morální zásady a nezabíjí a nezneužívá civilisty jako Hamás. Bude však ničit militanty. Armáda pravděpodobně nebude brát zajatce, protože mezi nimi mohou být sebevražední atentátníci. Naopak od palestinců lze očekávat, že budou popravovat a mučit civilní rukojmí a vojáky, kteří jim padli do rukou. Poznamenává Cipis. Izraelské vedení zatím nestanovilo oficiální cíle současné války – v tuto chvíli jsou k dispozici dvě možnosti. První z nich je zasadit Hamásu silný úder proniknutím do gazy a následným uzavřením dohod s touto skupinou. Zdůrazňuji, že většina obyvatel země je proti takovému výsledku, řekl Jakov Kedmi, bývalý šéf izraelské spravodajské služby Nativ. Druhým cílem je dosáhnout úplné likvidace teroristické buňky. Uvedené cíle jsou radikálně protichůdné a metody potřebné k jejich realizaci se budou také výrazně lišit. V každém případě se boje na území pásma Gazy ukáží být pro Tel Aviv poměrně obtížnou zkouškou. Jedná se o relativně malé území s hustou zástavbou. Boj na takovém území je vždy obtížný, ale izraelská armáda bude schopna splnit jakýkoliv zadaný úkol již existují určité plány, jak nejlépe provést vstup na toto území, domnívá se expert. Střetům s Hamásem v pásmu Gazy se samozřejmě nelze vyhnout. Je však třeba čelit hrozbě, kterou tato skupina představuje. Jejich metody vedení války nelze označit jinak než jako teroristické. Vyhýbají se střetům s armádou, svou sílu projevují výhradně s civilisty, poznamenává Kedmy. Proto při správném plánování z armádní strany bude odpor v Gaze eliminován poměrně rychle. Je to hodně, co je třeba zvážit, jak správně využít městský terén, jak zorganizovat rotaci jednotek pro nepřetržitou ofenzívu. Důležité je zvážit, jak přesně bude Izrael schopen odříznout Hamás od logistických kanálů. Zároveň izraelská armáda nebude během ofenzivní operace přistupovat k odvetným zvěrstvům. Bohužel žádná válka se neobejde bez obětí, ale armáda nikdy nestřílela na ty, kteří se chystali vzdát. Nepopravujeme zraněné a netíráme civilisty. To je hlavní rozdíl mezi našimi bojovníky a bojovníky Hamásu. Uzavřel Kedmi. Tím jsme pro dnešek skončili s horkou válkou a podíváme se na válku proti lidem, protože teď tu mám něco naprosto neskutečného. People Voice napsal, do slovenštiny přeložil badatelnet a já tu mám pro vás totéž, jenže v češtině. Britská vláda zvažuje návrhy na legální eutanázi milionů seniorů v rámci plánu Světového ekonomického fóra na záchranu planety před globálním varem. Britský politik Lester Grimpel naléhá na vládu, aby zavedla zákony podle doporučení Světového ekonomického fóra o eutanázii. Tvrdí, že by se ušetřili peníze daňových poplatníků a učinili Británii šetrnější k životnímu prostředí. Jak již dříve informoval People's Voice, několik západních zemí začalo realizovat program Světového ekonomického fóra na vylidňování svých zemí. Grimpel řekl Výboru pro zdravotnictví a sociální péči, že Británie trpí finančními problémy, které by vyřešila masová eutanázie starších lidí. Politik uvedl, že legální eutanazie by mohla pomoci ušetřit vládní peníze. Tvrdí, že potřebují ušetřit 1 milion liber ročně na výdajích a že by se dalo výrazně ušetřit kdyby se ve Velké Británii zavedla asistovaná smrt. Kirimpel dále výboru řekl, kolik lidí bylo za posledních pět let udržováno při životě, když mohli místo toho jednoduše zemřít. Dále se ptal, kolik léky, personál a léčba stály daňové poplatníky. Jeho návrh však byl ostře odsouzen. Rada uvedla, že asistovanou sebevraždu podporuje. Přesto je podle nich mluvit o ní ve finančních termínech nevkusné. Z pohledu výboru pro zdravotnictví a sociální péči by se úvahy o asistovaném umírání měly zakládat na základních principech zdraví, důstojnosti a léčby bolesti, řekl Albuár předseda výboru. Podle výboru pro zdravotnictví a sociální péči, Není vhodné diskutovat o tak důležitém a emotivním tématu ekonomickou nebo finanční optikou. Výbor proto nepodporuje terminologii používanou v souvislosti s touto problematikou. Naším cílem je podpořit lidi v důstojné smrti bez zbytečného strachu a utrpení, ale výbor nehodnotí přežití pacienta. Jiní zastánci asistované sebevraždy si stěžovali že Gerimpelova slova poškozují hnutí asistované sebevraždy. Přesto Gerimpel svých slov nelituje. Pořád říkají, že je třeba to vyšetřit a tak jsem položil jednoduchou otázku, řekl. Říkají, že musíme všechno zvážit, takže tohle je další logický krok. Spousta lidí nechce dál žít a já si myslím, že to musíme vzít v úvahu. V roce 2018 parlament státu Guernsey na britských ostrovech legalizaci asistované sebevraždy zamítl. Mezitím další z normandských ostrovů Jersey směřuje k legalizaci eutanázie do roku 2025. Kde je vůle, tam je i cesta. A výbor pro zdravotnictví a sociální péči zřejmě nemá vůli takové rozhodnutí učinit, postěžoval si Kirimpel. Jersey je před námi, stejně jako je mnoho dalších míst. Je to problém, který nezmizí. Závěr. Otázku legalizace eutanázie na Slovensku silně prosazuje extremistická strana Progresivní Slovensko. Doufejme, že se tito šílenci nedostanou k moci nyní ani v budoucnu. To, co začíná jako dobrovolné, se v rukou extremistů může brzy stát povinným. Důkazem toho jsme byli svědky pandémie, kdy tato politická strana volala po povinném očkování proti covidům. Tady se nabízí otázka: A co u nás? Bez ohledu na odpověď lze konstatovat, další Overtonovo okno se pootevřelo. Jsou věci, kdy si člověk klade otázky, nemá na ně odpovědi a navíc mu ani od nikoho odpovědi se nedostává a je zcela lhostejné, jestli je to proto, že odpověď nikdo nezná, anebo proto, což je děsivé, tím něco zakrývá. V poslední době, no vlastně již delší dobu, ve světle toho, že spojené státy lžou a ani poledne nedrží, se čím dál častěji objevuje na stole celá sada otázek, které vévodí ta základní. Byli američané skutečně na měsíci? a udělal skutečně Neil Armstrong onen malý člověčí krok, zatímco lidstvo učinilo velký skok? Těch otázek je spousta a odpovědi žádné, nebo takové, kdy nabývá rčení, odborník se diví, ale i žasné na platnosti. A následující řeči o konspiračních teoriích nedokáží zakrýt důkazní nouzy. Vřele každému doporučuji vyhledat si na internetu proti Prout TV a v cyklu Rub a Líc si pustit pořad, v němž Petr Hájek se šéf-redaktorem Suené Universe zkoumají šokující důkazy, jež stále přesvědčivěji ukazují na to, že slavné Armstrongovo malý krok pro člověka a velký skok pro lidstvo byl spíše velký podvod do té doby neznámých rozměrů. Ten pořad trvá hodinu deset a jsou v něm kladeny otázky, na které se nedostává odpovědi, jen tak namátkou. JFK, do deseti let budeme na Měsíci. Kde to vzal? Šokující kniha, nikdy jsme nebyli na Měsíci. Experti, technologie, které jsme měli a máme, neumožňují lidem letět na Měsíc. I podle Grigara je pro lety k Marsu s člověkem záření problém. Na Měsíci nebyl. Kam se ztratily technologie z roku 1969? Všechna telemetrická data z letů se záhadně ztratila, dokonce i jejich kopie. Problém osvětlení jeden ze stovek dalších důkazů proti. Smrtící Van Allenovi pásy přestaly platit fyzikální zákony. Dřevěný kámen z měsíce srovnání s projektem Manhattan a Můžete odpřisáhnout na Bibli, že jste byli na měsíci. A ještě je tu jedno upozornění, a to na hraný hollywoodský film Kozoroch 1 z roku 1978, který vřele doporučuji. Film, který položení zmíněných otázek jen podporuje. A jen tak mimochodem a nakonec. Ve světle toho, že vlastně nezůstal žádný hmatatelný důkaz toho, že američané na měsíci skutečně byli, se nabízí otázka, respektive srovnání. Vzpomínáte si na to, jak kdysi prezident Miloš Zeman řekl, že novinář Ferdinand Peroutka údajně uveřejnil v časopise přítomnost článek, jehož titulek zněl Hitler je gentleman a měl být v levodole. Protože předmětný článek nebyl nalezen, byl Miloš Zeman odsouzen, co byl hář. Jak pak by asi dopadly spojené státy před našimi soudy, když stále tvrdí, že na měsíci byly, a de facto nejsou schopny nějakým hmatatelným důkazem doložit, že skutečně tam byli? Takže ještě jednou, vyhledejte si webové stránky proti proudu a tam pořad rup a líc, v jeho šrámci jsou otazníky stále palčivější, opravdu byli američané na měsíci. A teď si dáme i nadhled live. Vyvěšování cizích vlajek je trapné. Mnozí z čtenářů se nás ptali, jaký máme názor na současnou krizi mezi Hamásem a Izraelem. Dosud jsme se nevyjádřili. Upřímně řečeno má to více důvodů. Rozhodně nepatříme mezi vyvěšovače vlajek dle pravidelně se udávajících událostí. I nadhled vychází v Čechách a na jeho tvorbě se podílí Češi a jedinou vlajku, pod kterou cest cítíme doma, je ta naše Česká. Kdybychom byli spravedlivými obsluhami stožárů, na nich vysí aktuálně nějaký státní symbol dle toho, co se kde děje a s kým cítíme, tak bychom museli postupně vytahovat z hůru za posledních 30 let například srbskou, libijskou, iráckou, syrskou a možná i nějakou jinou vlajku. Všude tam seděl bezpráví, založené na snaze ovládnout cizí národy a sebrat jim jejich hrdost i bohatství. Na chvilku by se třepotala i britská, to jako podstav zdaná tomu, kdo opustil EU. Pokud se ptáte, proč ne ukrajinská, tedy proto, že k tomu opravdu není jediný důvod, než zrácená ideologie sloužící zájmům USA. Historie sporu na Ukrajině je delší, než se zdá. Nicméně ta po roce 2014 hovoří jasně pro speciální vojenskou operaci, jejíž načasování mělo logiku a má ji dosud. Dost podivem, že se Moskva rozhoupávala tak dlouho a jen při pochopení strategie se lze nedivit tomu, že nejsou Rusové při svých možnostech údernější. Nicméně ukončení tamní války by jistě potěšilo mnohé, lze však chápat Rusko, že si bude klást celku zásadní podmínky. Tvrdé pro Ukrajinu i Západ. Napadení Izraele Hamásem byl asi pro mnohé šok. Nicméně z reálného pohledu zase ne až takový. Existuje mnoho verzí a tvrzení o tom, kdo je historicky v Palestině doma. Pravdou je, že Židům, jakožto poslovaných druhém nejvíce pronásledovaném národu v době druhé světové války, bylo umožněno dát vzniknout Izraeli na území Palestiny a nebylo jim ani bráněno v jeho rozšiřování na úkor palestinců. Jestliže Židé žijící na celém světě dotují Izrael, pak muslimové a částečně i Evropa posílá peníze palestincům. Jablko sváru tak uzrálo a náboženské, kulturní a ekonomické rozdíly vytvořily třaskavé prostředí. Palestinci bojují úměrně svým ekonomickým možnostem. Izrael zase patří mezi státy s nejvyspělejší armádou a výzbrojí. Palestinci bojují o svůj domov, který jim vzali, Izraelci o domov, který se snaží vybudovat. Je tedy těžké přiklánět se na něčí stranu. Můžete mít neradi arabský svět, lze to pochopit. Dva týdny trávené na jednom hotelu na Kypru se zájezdem konec svobody oslavujících izraelských teenagerů obou pohlaví před nástupem na vojnu by ve vás zbudili nenávist k Izraelcům. Hotel byl po jejich odjezdu na rekonstrukci a ostatní hosté se snažili být u moře kus od hotelu často i dlouho do noci jen proto, aby s arrogantními výrostky nepřicházely do styku. Proti čemu je však třeba se postavit je násilí, respektive jeho forma. Naprosto nesmyslně umírají civilisté. Cílem raket jsou běžné domy a veřejná prostranství. A to na obou stranách. O arabské míru milovnosti lze s úspěchem pochybovat, což dokazují i videa jásajících vojáků Hamásu i civilistů nad mrtvou a zneužitou mladou dívkou v uvozovkách ulovenou na tanečním festivalu pořádaném v blízkosti společných hranic a později položenou na korbě pick jezdícím po palestinské osadě. Vraždy a únosy civilistů palestinci jsou však vyvažovány izraelským ostřelováním civilních cílů. Válka byla, je a vždy bude krutou událostí, při které umírají většinou neviní, zatímco jejich tvůrci se doží vysokého věku, kde si v pozadí. Jak jsme již předestali, podstatné pro náš život je to, co se děje u nás. Máme nejhorší možnou vládu, pro kterou je úspěchem to, že se žene pár tisíc dávek penicilínu, který byl přitom běžným artiklem v lékárnách i za komunistů, Havla či třeba Babiše. Chtějí nám zvyšovat daně, to, aby mohli rozhazovat mimo naši zemi. Tvrdí nám, jak jsou dokonalí, ale myslí si to už jen oni samotní a pár desítek tisíc ideologicky zpracovaných jedinců. Budeme-li tedy upřímní i přes jistý soucit vycházející z úcty k životu, jsou pro nás války v Náhorním Karabachu, na Ukrajině či na Golandských výšinách druhotné a zajímá nás především to, co se děje tady u nás. Prioritou není podpora jedné či druhé válčící země, byť si můžeme myslet své a chápeme určité pohnutky vedoucí k řešení sporu s braněmi, ale měla by jí být snaha vrátit České republice prosperitu a Čechům samotným hrdost. A to s touto zaprodanou vládou a s pokřiveným prezidentem nedokážeme. Je třeba hrdě pozvednout Českou vlajku a rváce za ní. Ostatní ať si své spory řeší bez nás a především mimo Českou republiku. I jako předposlední je tu dnes Echo 24. Fiala ztrácí voliče napravo na levo. Ke smůle vlády Petra Fialy zrychluje tempo, kterým se od ní odklánějí její ještě donedávna loajální voliči. Zatímco ještě v létě bylo možné jednoznačně určit, koho typově pěti koalice ztrácí, teď už podle sociologů po alternativách sahají lidé napříč všemi skupinami. Potvrdil to o víkendu zveřejněný průzkum společnosti Kantar, jejíž pracovníci poukazují na to, že nesplněné sliby o lepší životní úrovni i chování kabinetu zmatečně vhánějí voliče do náručí ano, ale i daleko vyhraněnějších stran a hnutí. Podle zářijového volebního modelu Kantaru by volby nyní jednoznačně ovládlo hnutí Andreje Babiše z 33,5% hlasů, s velkým odstupem druhá ODS by dostala 12%, její podpora se přitom od jara propadla o 5% bodů. Třetí by skončila SPD se ziskem 9,5% a v květnu byla ještě podpora 8%. Pohoršili si i čtvrtí Piráti. Oproti minulému průzkumu přišli o 3% body a brali by tak jen 8,5%. Přeběhlíci odevšat. Celkově tak oslabuje vládní tábor a sílí ten opoziční. To se děje už nějakou dobu, novinkou ale je, že už nejde o určitou nespokojenou skupinu, vládní koalici opouštějí lidé s různou dosaženou úrovní vzdělání, různého věku i ze sídel různých velikostí. Na toto jsem se díval hned, když se mi dostala do ruky první čísla z modelu. Jde to ale napříč všemi skupinami, sdělil denníku Echo24 sociolog Kantaru Pavel Ranocha. Dříve přitom šlo určit, že lidé, kteří přešli od vládních stran k Ano a dalším, jsou spíše ze starších generací, spíše bez maturity a z menších měst a obcí, řekl Ranocha. Změnily se i cílové destinace nespokojenců. Po ano častěji volí i jiné, často dokonce mimo parlamentní subjekty, jde primárně o bývalé voliče ODS, mezi nimi je odliv mimo vládní blok jasně nejsilnější a rozprchávají se do několika směrů. K ano, někteří k SPD, svobodným přísaze a podobně. Působí to na mě tak, jako by tito lidé nevěděli, co si se svým hlasem v současné konstelaci počít a hledali akceptovatelnou alternativu dodává Ranocha. Poměrně jasně se daří identifikovat důvody, proč ODS a další strany kabinetu přicházejí o podporu. Jedná se o nekompetentnost vlády, nelíbí se jim její nekoncepčnost, chaotičnost a arogance. Lidé uváděli, že vláda neplní sliby, leže a také upozorňovali na vysokou inflaci, pokles reálných mest, špatnou komunikaci a nečinnost. Uvádí analytička kantaru Nikola Kopáčova. Podobně situaci vidí i politolog Jan Kubáček, který nespokojenost voličů označuje za už hodně zabetonovanou. Je to kombinace dvou věcí. Pro jednu část společnosti je to arogance a ignorace slibů, zatímco pro tu druhou prostě zklamání. Slibovalo se hodně ale vítězí erár a zájmy ministerstev, přičemž náklady se přenáší především na domácnosti, které to odnášejí na zvýšení daní a snížení komfortu. Do toho jim vláda ještě kazatelsky často říká, co mají dělat. Řekl redakci s dodatkem, že situace ve zdravotnictví nebo zprávě financí se na slibům moc nezlepšila. Podle politologa Romada Chytílka z Brněnské Masarykovy univerzity, jsou příčiny nepopularity fialové vlády jak složitá zahraniční situace, tak obtížnost hledat schodu napříč pěti stranami. Zejména v kombinaci to podporuje dojem, že naléhavé výzvy vláda řeší váhavě, pomalu a se spožděním. K tomu, aby trend zlomila, potřebuje koalice úspěch minimálně ve dvou ohledech. Jednak nadále navenek vystupovat co nejvíce jednotně, jednak mít dobrou schodu mezi tím, co v následujícím období chce ještě dosáhnout a jaká sama je a jak je vnímána. Týká se to zejména klíčových kategorií, které teď vláda komunikuje, jako jsou úspory, zvládání krizí, dlouhodobá vize a další. Sám premiér zůstává optimistický. V pondělním videu, které natočil k dvouletému výročí voleb do poslanecké sněmovny, řekl, že kabinet vstupuje do druhé poloviny volebního období s dobrým skóre. Ačkoliv vím, že mnozí z vás a já také by si přáli, aby některé věci šly rychleji, tak věřím, že naše vláda vstupuje ve sportovní terminologii do druhého poločasu s dobrým skóre, uvedl. Podařilo se podle něj zvrátit ten zadlužování po minulých vládách a inflace se zpomalila. I když její stav ještě není ideální, tak jsem si jist, že se příští rok dostaneme na čísla, na která jsme byli zvyklí před krizí, řekl. Jen malá poznámka k těm průzkumům. Tuším, že v pondělí jsem tu měl příspěvek dezinformační průzkumy veřejného mínění. Ten z osvětlil. Měli jste v něm možnost seznámit se s tím, jak jsou ty průzkumy dělány. Z toho plyne, že ta čísla jsou pro tu fialovou pětidemoliční partu ještě horší, než jsou uváděna. Tak doufejme, že lidé nestratí v nedaleké budoucnosti paměť, na což ta ničemná skvadra spoléhá. A je tu dnešní poslední příspěvek. V souvislosti s tím, co se děje na Blízkém východě, není bez zajímavosti se podívat k nám, konkrétně do Brna. Je tu pondělní brněnská Drbna. Brněnská mešita začíná být po 25 letech vyznavačům islámu malá. Páteční modlitby se konají na dvakrát, protože se do mešity s kapacitou 150 míst všichni nevejdou. Větší prostory k uctívání Aláha se komunitě ve městě hledají těžce. Muslimskou komunitu v Brně tvoří zhruba 2000 věřících. Na hlavní islámské svátky si pronajímají větší prostory, kapacita brněnské mešity ale přestává stačit i při pravidelných modlitbách. Modlíme se všichni bok po boku, jsme mešita všech muslimů a nijak se etnicky nerozdělujeme, uvedl člen muslimské komunity v Brně Lukáš Ali Větrovec. Mešita ve Vídeňské ulici je první a dosud jedinou budovou svého druhu v Česku, která vznikla na zelené louce. Její stavbu provázely nepokoje, protestovali zejména někteří obyvatelé nejbližších domů. Vztahy s okolím jsou ale už dlouho v podstatě bezproblémové a muslimové se snaží fungovat jako dobří sousedé, sdělil předseda islámské nadace v Beně Muníb al -Ravi. Případná větší modlitebna by ale musela vzniknout někde jinde. Pozemek ve Vídeňské ulici je příliš malý a rozrůstat se kvůli okolní zástavbě už nemůže. Muslimové se nyní poohlížejí po novém. Bylo by nejlepší, aby nebyl v obytné zástavbě a mešita tak opět nikoho nepohoršovala, zdůraznil Alevi. Cílem také je, aby mešita architektonicky nenarušovala své okolí. Brněnská muslimská komunita je velmi různorodá a při modlitbách se zde setkávají lidé z celého světa od Mauritánie přes Tatarstán po Indonésii. Mešita je otevřená návštěvám v podstatě jakýkoliv den v roce, a do chrámu se pro jeho jedinečnost také dlouhodobě sjíždějí exkurze ze středních i vysokých škol z celého Česka. Já si dovolím na to navázat a přijít se svou troškou do mlína. Cituji. Vztahy s okolím jsou ale už dlouho v podstatě bezproblémové, muslimové se snaží fungovat jako dobří sousedé, sdělil předseda islámské nadace v Brně Muníb Alravi. Konec citace. Na svobodném rádiu o islámu běžel mnohadílný cyklus, mimochodem ten lze nalézt v archívu. Takže každému, kdo o islámu jen něco málo ví, chápe, proč jsou zatím vztahy bezproblémové. Protože těch muslimů není prozatím tolik, aby odhalili svou pravou tvář. Ale jak je vidno, zdatně se rozrůstají, až jim je ta dnešní modlitebna malá. A nábor je taky sofistikovaný. Opět cituji: Do chrámu se pro jeho jedinečnost také dlouhodobě sjíždějí exkurze ze středních i vysokých škol z celého Česka. Co k tomu dodat? Až usoudí, že je jich dostatečné množství a že k tomu dojde, to jsem si naprosto jist. A protože křesťanství a islám jsou dva naprosto nekompatibilní světonázory, přičemž ten druhý je neskutečně militantní, tak se máme na co těšit. A my zatím na to koukáme jako mladé hovězí na nová vrata a vůbec si neuvědomujeme, jaká se chystá budoucnost. Takže ten dnešní poslední příspěvek uzavřu takto. Podívejme se na Blízký východ. A nebo abychom zůstali v Evropě, nahlédněme do Německa, Francie a nebo do Švédska. To úplně bude stačit. Mám k dispozici ještě pár vteřin, tak doplním to předešlé a budu citovat italskou spisovatelku Orianu Falačiovou, která řekla Víra v existenci dobrého a špatného islámu odporuje zdravému rozumu. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli bucha cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.